Tak, já si to tady jenom přepnu a můžeme se do toho pustit. Já začnu tím, co je vlastně Ladies Training a proč vzniklo, protože vím, že celá řada z vás jste tady třeba poprvé. A já bych chtěla, abyste věděli vůbec celou tu myšlenku, protože tohle není žádný šílený školení, který je pro ženský a je proti chlapům a budeme se tady říkat o tom, jaký jsou chlapi idioti a o tom, jak my jsme nejlepší. To si můžeme říkat třeba potom někdy u vína na nějaký afterparty. Každopádně k tomu není určený tenhle Ladies Training. Mým cílem, protože se v biznesu a pohybuju vlastně posledních 5 let, a viděla jsem spoustu věcí a věřím, že vy, kteří jste v biznesu, taky tak mi to potvrdíte, že velmi často se stává, že ženy se sebou soupeří. Obzvlášť pokud jsou to hezký ženský, což všechny, který tady jste, rozhodně jste. A mají prostě takovou tu competition mezi sebou a mají tu potřebu se sebou soupeřit. A já jsem tohle z toho opravdu zažívala celý svůj život a samozřejmě to částečně byla i moje chyba, protože jsem nebyla v nejlepším mindsetu, nebyla jsem v nejlepším nastavení a většinou to, co máme v hlavě, takové věci si přitahujeme. A já jsem si vlastně celý život přitahovala ženský, se kterými jsme byli spíš jako soupeřky a nebyli jsme jako, netvořili jsme vlastně ten tým dohromady, netvořili jsme tu fúzi, kterou bychom vytvořit mohli. A já jsem hrozně ráda, že vlastně můžu dělat dneska tyhle ladies training, že vy, kteří tady jste, vy, kteří sem chodíte pravidelně, vy, kteří jste to nazdělali na storyčkách a všude, tak jsem vám nesmírně vděčná, že vlastně můžu si tímhle prostřednictvím tohohle splnit jeden ze svých snů, protože mě dává obrovský smysl vzdělávat ženy. Dává mi obrovský smysl dávat vlastně to know-how, který jsem se naučila ženským. A ten cíl toho je, abychom vytvořili komunitu. Abychom vytvořili partu ženských, který se vzájemně podporují, který se sebou nesoupeří, ale právě naopak jedna druhou inspirují a pomáhají si primárně v tom biznesu. A budu používat pravděpodobně spoustu analogií, které se týkají podnikání, které se týkají biznesu. Pokud nejste zahrnutý v něčem takovým, třeba vás to trošku pošne do toho, abyste se do něčeho zahrnuli a pokud jste se sem přišli pro motivační řeči a pro všeobecné informace, tak tady asi nejste úplně správně, ale můžete tady zůstat a uvidíte sami, jestli vám to něco dá nebo ne. Takže opravdu ten cíl není a žádný motivační řeči ani feministický školení, ale a je to opravdu jenom o tom, abyste si vzali hodnotu a pokud by to mělo pomoct jedný jediný z vás, tak mi to za to stojí. Super, mám tady zprávu od Sapči, že obraz nic moc a omlouvám se, já se příště třeba umyju vlasy nebo něco, nedělám se srandu. A já jsem teďka aktuálně na salonu, protože máme blitz, končí měsíc a já jsem roky nejela takový pecky v biznesu, takový, jaký jedeme teď, protože asi nikdy v životě za 5 let, co tohle dělám na full time, jsme nepomohli tolika lidem vydělat peníze a nikdy jsme neudělali ty věci, které jsme zvládli teď, takže opravdu my jsme tady jako all day long, jsme tady už asi 4 nebo 5 dní, nebo já už ani nevím kolik, přijeli za náma kluci z Prahy a opravdu jsme tady, takže i tohle vysílání dělám ze salonu, tak tady nemám úplně tak dobrý světlo, ale a věřím, že to vyvážím hodnotou a budu jako skvělá od přirození. Super, tak jo, hle, můžeme se do toho pustit, samozřejmě tady vítám i všechny muže, který tady jsou, věřím, že jste tady na tajňáka, ale nejste úplně cílovka, budu mluvit k ženám, ale jste tady samozřejmě vítaní, takže to je do toho úvodu. A budu moc ráda za podporu, pokud to přesdílíte, nazdílíte, dáte storíčko, dáte nějaký feedback, komentář, cokoliv, co se vám líbí. Dnešní téma jsem si vybrala rozhodování. Já jsem původně chtěla dát trošku jiný téma, chtěla jsem dát vlastně jako zákony bohatství a vlastně 8 S k tomu, abychom se stali bohatými, ale přijde mi, že téma rozhodování je asi důležitější, takže to je jeden z důvodů, proč jsem si ho vybrala, protože, jak jsem říkala, my aktuálně pak jako hodně pušujeme biznis a my jsme vlastně od začátku měsíce až do teď, tak jsme s partnerem udělali týmový obrat nějakých $65,000, což si myslím, že už je jako docela slušná organizace. A vidím, že celá řada žen
v souvislosti s nízkým sebevědomím. Mají velmi špatné rozhodovací vlastnosti a neumí se rozhodovat a spíš se ani nechtějí rozhodovat, protože vlastně očekávají, že někdo to rozhodnutí za ně udělá, že někdo to zařídí a nechávají vlastně ten svět kolem sebe vytvářet tu jejich vlastní realitu. A cíl ladies trainingu, jak jsem říkala na začátku, ten cíl je to, aby ženský byly soběstačný, abychom fungovali, abychom si mohli splnit ty své sny. A bez schopnosti rozhodování to nikdy nepůjde. My všichni jsme emoční bytosti. Všichni. A já vím, že většina lidí říká, hele, já jsem jako realista a já stojím nohama na zemi a já prostě ty emoce nepouštím do toho života a je to pěkný kulový. Drtivá většina lidí respektive všichni jsme emoční bytosti se špetkou rozumu, se špetkou rácia. A i ti, co si myslí, že jsou nejracionálnější, stejně tam ty emoce mají. Tak či tak, někdo je dává najevo víc, někdo je dává najevo méně, to je normální. My ženy je v určitých cyklech našeho měsíce dáváme najevo víc a v určitých zase méně, že jo. Já předpokládám, že to asi všichni známe, když nám vadí, jakým způsobem partner začne pít a že moc nahlas dýchá a najednou všechno dělá špatně. Tak věřím, že víme, kde přesně se nacházíme a ty emoce samozřejmě vyplouvají víc na povrch. Každopádně a my vlastně v rámci našich emocí, které nám neustále fungují, máme dvě možnosti, jak se můžeme, a dejme tomu, zachovat. Buď to ty emoce ovládají nás, a náš život vypadá tak, že nás cloumá z jedné strany na druhou a ten život nás neustále táhne na jedno a na druhé místo, kdy my vlastně nad tím nemáme žádnou kontrolu. A nebo je druhá možnost, že pořád budeme mít emoce, protože toho se pravděpodobně nezbavíme, ale my si budeme určovat tu naši realitu a my budeme ovládat ty naše emoce. A to je to, co s vámi dneska chci sdílet, co vám chci ukázat, jakým způsobem vlastně my můžeme ovládat ty emoce a jakým způsobem jim můžeme dát ten kredit pro to, aby fungovaly v náš prospěch a ne, aby nám ty emoce vytvářely ten život, ale abychom si ho my tvořili pomocí těch vlastně našich emocí. Ono k tomu se výborně hodí asociace. Protože každý z nás ty asociace má. Všichni je máme na něco jiného. Představte si, teď si fakt jako klidně se zavřete oči a představte si, že si dáváte do pusy citron. A teďko ten citron začnete pomalu žbejkat a začnete ho pomalu rozkousávat v té puse a teď se vlastně uvolní ta šťáva z něj. Co cítíte? Většina z vás teďka cítí takový divný šimrání na jazyku, i přestože žádný citron nemáme. A to je ta asociace. Naše tělo se chová podle asociací, který my ho učíme, který my mu dáváme. A tyhle asociace my si můžeme změnit. Výborná asociace například je na... Jenom než se k tomu vrátím. Já vím, že nemám asi úplně nejlepší obraz aktuálně, ale na Zoomu by měl být lepší. Takže pokud vám nefunguje obraz nebo mě vidíte kostičkovaně a chcete mě vidět nekostičkovaně, ale pudíkovaně, tak se klidně připojíte na Zoom a nebo se připojíte na Instagram a tam vysílám přes telefon a tam by to mělo být dobrý. Omlouvám se za komplikace, ale jak jsem říkala, vynasnažím se, aby to bylo prostě skvělý a abyste měli tu hodnotu aspoň tímhle způsobem. Vrátím se k těm asociacím. My jim vlastně dáváme tu hodnotu, protože takovou asociaci, jakou my si vytvoříme, takovou budeme mít. Velmi často je to u síťového marketingu, u multilevel společností. Teď spousta lidí může být chlupama dovnitř, protože slyšeli slovo multilevel. A spousta lidí si možná představí lidi, kteří klepou lidem někde jako na dveře a nabízí jim nějaký pípoviny, prostě, který lidi nepotřebují. A to je třeba jedna z osvět, kterou já bych ohromně ráda šířila, aby vlastně lidi měnili tyhle svoje asociace. Protože spousta lidí si vybaví 90. léta, kdy bylo spousta skemů, spousta podvodů, spousta pyramid a dneska vlastně ty asociace opakujou asociace svých rodičů, opakujou asociace svých prarodičů, sourozenců, starších lidí například. A vlastně sami ani neví, co to znamená. My máme moc.
tyhle asociace změnit, protože na základě těch asociací, které jsme buď to převzali, anebo jsme se vytvořili, tak se rozhodujeme. A to je to stejné, pokud vaši rodiče nejí rajčata a nikdy nejedli rajčata a nesnáší rajčata, tak je velká pravděpodobnost, že my jako děti nebudeme mít v burgerech rajčata a nebudeme mít v salátech rajčata, protože naši rodiče je nejí. A je velká pravděpodobnost, že my ty rajčata nebudeme jíst taky, protože jsme se to nenaučili a dostali jsme asociaci, že je to špatný, třeba. A dostali jsme tu asociaci, že se to tam prostě nedává. Skvělý je to třeba na vaření, že jo, holky, který vaříte podle toho, jak vařila mamka. Každý to má nějaký jiný a my k tomu máme asociace. A můžeme si je změnit, protože na základě toho podvědomí. My potom děláme rozhodnutí, které nám ale ovlivňují tu naší budoucnost, které nám můžou ovlivnit věci, které nám můžou ovlivnit vlastně celý život. Na základě nějaký špatný asociace, třeba nemusíme investovat do nemovitosti, která by nám vydělala spoustu peněz, nemusíme jít do školy, která by nám třeba zařídila, já nevím, já jsem chtěla říct dobrou práci, ale to se už v dnešní době neděje se vzděláním, tak nevím, tak třeba nějaký dobrý informace. Můžeme se rozhodnout, že nevstoupíme do biznesu na základě asociace, kterou nám někdo dal. A my té asociaci vlastně nemusíme ani rozumět, ale budeme se na základě jí rozhodovat. Takže jakým způsobem to změnit? Krok číslo jedna je odhalit, jaký ty programy vlastně máme a odhalit, proč je máme, kde jsme je vzali, kdo nám je do té hlavy dal, kdo nám řekl, že si rajčata nedávají do salátu. Kdo nám řekl, že dělat multilevel je špatný? Kdo nám řekl, že podnikatelé jsou zloději, kteří neplatí a daně? Tohle slýchávám jako ohromně často, že většina podnikatelů jsou zloději, kteří prostě jako si krátí daně. Nejsou přece takový všichni, jasně, že je celá řada takových, ale nejsou takový všichni. Kdo nám řekl, že Ježíšmarja, všichni Arabové jsou bohatí? Kdo nám řekl, a přiřekte si k tomu jakoukoliv asociaci. Takže odhalte, jaký ty asociace máte, jaký ty programy nám kdo dal do hlavy. Protože někdo může říct, a já nevím, my tady teďko zrovna tady trávíme celý den s kamarádem, který jmenuje se Omar, pokud se dívám, tak tím toho zdravím. A Omar je Arab. A bavili jsme se o tom chviličku předtím, než jsme začali, že vlastně celý řadě lidí se, a když řeknou Arab žijící v Čechách, který prostě samozřejmě mluví česky všechno, že jo, tak se spousta lidí hnedka vybaví, nebo mají tu asociaci k tomu, že jsou bohatí, že mají peníze, že podnikají. A to jsou přece ale asociace, které jsme si vytvořili, protože pokud žádného Araba neznáme, jak jsme si ji vlastně mohli vytvořit. Takže změníme ji tím, že na to přijdeme. Že přijdeme, co nás vlastně brzdí, kde, jaký tyhle programy máme. A krok číslo dva, vědomně to začneme měnit. Vědomně si začneme vkládat jiný asociace. A když budu mluvit o biznesu, největší problém lidí je ten, že lidé neumí zvát, nechtějí zvát, mají pocit, že někoho otravují, že někomu něco jako vnucují a podobně. Ať se jedná o síťový biznes, může se vlastně jednat klidně i o tradiční biznes, že jo, třeba když máte restauraci a podobně. A tohle je naše asociace. A mě osobně, protože jsem měla spoustu takovýchhle programů, spoustu takovýchhle bloků, mě na to pomohlo to, že jsem začala afirmovat. Afirmace je taková krátká věta, kterou vy se vlastně neustále opakujete. Ideální je, aby byla pozitivní. Takže ne si říkat, já nedám tu zkoušku, já to nezvládnu, ale říkat si, dám tu zkoušku, zvládnu to, jsem silná, jsem skvělá, prostě dám to, jsem chytrá. A vložit si tam vlastně tuhle afirmaci. Takže pokud mám asociaci, že zvaním obtěžuju lidi a přišla jsem na to, odhadala jsem to sama v sobě, nebo co je u ženských, nejsem dost dobrá, nemám na to, nezvládnu to. A chlapi to mají jednodušší, protože chlapi jsou víc důvěryhodní z biznesu například. Tohle je extrémně silná asociace u žen a pokud máte holky nějakou něco, co jste si našli teďko vy sami, v čem jste se našli, prosím, sdílejte to do komentáře, já nebudu číst vaše jména a klidně mi to můžete poslat soukromně, pokud jste na Zoomu. A nazdílejte to, pokud jste se načapali, že máte nějakou asociaci. Moje podvědomá vlastně byla to, že nejsem dost dobrá.
že to nezvládnu, že nebudu tak dobrá jako někdo, porovnávala jsem se. A ohromně mi na to právě pomohly ty afirmace. A ve chvíli, kdy jsem začala afirmovat, v té chvíli se takhle začalo měnit moje rozhodnutí. Protože když někdo za váma přijde a dá vám příležitost, dá vám možnost, jak si můžete změnit život, dá vám třeba biznesovou příležitost, pracovní, studijní, jakoukoliv. A vy si nevěříte, vy máte tu asociaci, že to nezvládnete, že nejste dost dobrý, že se na tohle z toho hodí chlapy a ne ženský, tak to odmítnete. Ale pokud si dáte do hlavy to, že vy jste dost dobrý a budete si, já každý den si říkám, jsem skvělý lídr, jsem krásná, jsem skvělá, jsem inteligentní, jsem schopná, dělám aktivity, které chci. A každý den, když si tohle co budete opakovat, tak si to vrijete jako novou asociaci, jako váš nový program. A začnete na základě toho jednat. Začnete na základě toho se rozhodovat. A všichni moc dobře víme, to, kde se právě teď nacházíme, to, kde právě teď jsme, za to si stoprocentně můžeme sami. Omlouvám se, jestli se to někoho dotkne, ale je to tak. A hned vám vysvětlím, proč. To, kde se právě teď nacházíme, je výsledek našich rozhodnutí, které jsme udělali v minulosti. Pokud jsme se v minulosti rozhodli, že odmítneme nějakou příležitost, že odmítneme nějakého partnera, že odmítneme cokoliv, tak za to teď platíme daň. A buď to je to pozitivní nebo negativní. Nemůže za to Babiš, nemůže za to Primula, ani za to nemůže nikdo jiný. Ale můžeme si za to my sami, protože my si tvoříme. A my si tvoříme přesně tyhle programy. Mám tady zprávu soukromně, takže nebudu číst jméno. A že se lidé budou chovat jako z dob, co jsme se poznali, pokud teď zkusím navázat kontakt. Přesně. To jsou přesně ty asociace, kterými máme. Takže převezměme všichni zodpovědnost za to, kde se právě teď nacházíme a začneme měnit ty naše rozhodnutí, které teď děláme. Protože když je teď začnete měnit, za měsíc, za dva, může váš život vypadat úplně jinak. Úplně. Já vím, že je to ladies training, ale nazdílím s váma teď příběh právě kamarádů z Prahy, co jsem za náma přijeli, co jsou tady s náma teď poslední, já nevím, 4 dny, já už ani nevím, kolik dní. Je to Michael s Matem. A to jsou kluci, kteří se za 2 měsíce otočili život totálně vzhůru nohama, vydělali balík peněz, našli celou řadu nových kámošů, našli novou komunitu a ohromně našli sami sebe. A to je přesně to, začali dělat jiný rozhodnutí. Soustřeďme se, holky, prosím, jestli si máte odníst, o co dneska jednu jedinou věc, odneste si tohle. Kdykoliv se budete rozhodovat nad čímkoliv. A prosím vás, nemyslím tím nový boty, nemyslím tím ani novou kabelku, ok? Myslím tím opravdu rozhodnutí, který víme, že jsou pro nás důležitý. Nad čímkoliv se budete rozhodovat, prosím vás, vzpomeňte si na tohle vysílání a rozhodujte se na základě nových asociací, které si vložíte. Ne na základě programů, který celý život dostáváme, který nám celý život někdo vštěpuje. Mně je jasný, že to nebude hned, protože my jsme celý život, mě je 26, tak 26 let jsme programovaní na něco. 20 nebo 30, nebo já nevím, kolik vám je, já budu mluvit o sobě. A 26 let jsme programovaní na něco. A systém, škola, a televize, že jo, social media a všechny tyhle věci nás na něco programujou. A my jsme zvyklí vlastně v tom jet a nemůžeme čekat, že takhle budou výsledky, že za měsíc změníme 26 let starý cesty a začne se všechno měnit. Začněme malejma krůčkama, začněme těma malejma rozhodnutíma a věřte mi, že za měsíce dva, pokud tohle slyšíte, a nejenom, že to posloucháte, ale pokud tohle slyšíte, to, co vám teď říkám, tak vám to fakt jako může změnit život. A pokud se tak někomu stane, tak vám budu ohromně vděčná, když se mnou budete sdílet váš příběh. Když mi to řeknete, protože to je důvod, proč to dělám zadarmo. To je důvod, proč dělám živý vysílání na Facebooku, proč dělám živý vysílání na Instagramu. Protože já chci dávat hodnotu dál a já svoji práci, kterou dělám upřímně, já bych to dělala, i kdyby mě za to nikdo neplatil. Já bych to dělala i zadarmo. To je důvod, proč dělám ladies training zadarmo, protože já chci pomáhat dalším lidem, chci povzbuzovat ženský a jasně, že například za mentoringy si beru peníze, protože je to pro mě čas, protože je to pro mě energie. Ale a tohle z toho know-how prostě chci dát dalším lidem, aby, protože když já ovlivním 200 lidí, tak těch 200 lidí, když každý z nich ovlivní dalších 200 lidí, tak
třeba tímhle vytvoříme nějakou změnu a třeba tímhle vytvoříme opravdu to, že ženský nebudou žárlit jedna na druhou, nebudou hnusně jedna na druhou, ale budou spolupracovat, budou se vzájemně inspirovat a vytvoříme společně větší věci. Jakým způsobem využívat ty asociace u ostatních? A tohle je výborný, výborný téma. A je to skvělý, hlavně pro vás, který děláte biznes. Protože ve chvíli, kdy děláme biznes a nějakým způsobem fungujeme, tak my nejenom, že pracujeme s našimi vlastníma emocema, ale pracujeme i s emocema dalších lidí. Pracujeme s emocema lidí, kteří naproti nám sedí, ať jsme online nebo offline, to je vlastně jedno. Jak jsem říkala na začátku, každý člověk se rozhoduje na základě těch emocí. A pokud chceme být dobří obchodníci a chceme udělat velké věci, tak je potřeba, abychom uměli pracovat i s emocemi druhých lidí. Já nebudu do tohohle úplně jako zasahovat moc hluboko, protože to je opravdu téma na víc hodin a řeším to spíš jako osobně s lidmi. Každopádně, já tady ještě povoluju lidi na Zoomu, super. Každopádně dám vám velmi jednoduchý tip, jakým způsobem pracovat s emocema druhých lidí. Všímejte si jich. Ne nadarmo. Ne nadarmo. Máme dvě uši a jednu pusu. OK? Lidi neumí naslouchat. A začněte poslouchat druhý lidi, co vám říkají. Každý se rád baví o sobě. Jo, a každý nejradši mluví jenom o sobě. Ale začněte se ptát lidí. Začněte poslouchat další lidi, co vám říkají. A pokud opravdu je budete poslouchat, tak uvidíte a dokážete číst v jejich emocích. A ve chvíli, kdy dokážete číst v jejich emocích, tak jim můžete pomoct. Dokud jim budete cpát svoje názory na základě vašich vlastních emocí, tak se nikam nedostanete. Ve chvíli, kdy začnete jednat na základě jejich emocí, tak se někam dostanete. A my jsme udělali vlastně celý workshop na to, jakým způsobem vlastně tohle a s tímhle pracovat například v biznesu, jakým způsobem pracovat s lidmi v týmu a podobně. Takže nebudu do toho zasahovat úplně tady. Samozřejmě můžete napsat soukromou zprávu a můžeme se o tom když tak pobavit víc. A jak jsem říkala, my se vlastně rozhodujeme na základě emocí a teď. Ve chvíli, kdy nerozumíme ničemu, tak se rozhodneme většinou negativně. A když chci přijmout nový pracovní místo, pokud nerozumím té práci, většinou to odmítnu. Když chci jít do biznesu, pokud tomu biznesu nerozumím, většinou to odmítnu. Takže pokud chcete, aby se lidi kolem vás začali rozhodovat třeba trochu jinak, než se vám líbí, dejme tomu, tak třeba je někdy dobrý jim dát míň informací. Protože a pokud, když to opět vztáhnu na biznes, my budeme, a protože jsou vlastně různé jako typologie lidí a jeden typ lidí, my jim říkáme zelení, tak to jsou lidi, kteří hustí informace do ostatních. Jsou to lidi, co potřebují čísla, grafy, informace, podrobnosti a podobně. Jsou to lidi, kteří prostě tohle to potřebují. Tohle je, dejme tomu, náplň, nebo je to prostě jejich charakteristika osobnosti. A tyhle lidi většinou mají tendenci hustit do těch lidí další informace. Jenomže ve chvíli, kdyby těm lidem a vašim třeba budoucím biznesovým parťákům, kdy jim dáte 5 informací a oni nebudou rozumět dvou z nich, tak se nepřidají. Ve chvíli, kdy jim dáte 3 informace a oni porozumí všem třem, tak se přidají. Dělejte to jednoduše. A děláte jakýkoliv biznes, dělejte ho jednoduše. Tohle je můj návod na úspěch. Nemusíte s tím souhlasit, není to paradigma. Je to moje vysílání, takže se tady můžu říkat, co chci. Každopádně tohle je opravdu za mě návod na to, abyste měli výsledky, abyste byli úspěšní. Dejte tomu jednoduchost. Nehustíme do těch lidí informace, protože čím víc informací jim dáme, my si myslíme, že jim to pomůže k tomu, aby se jinak rozhodli, ale právě naopak, vy je vlastně táhnete od toho rozhodnutí, který oni by mohli udělat. Mám tady zprávu a Janí, já jsem se našla v tolika věcech, bojuju s tím, že se nepřijdu důvěryhodná, že vůbec nebudu mít respekt od chlapů nejen v biznesu, ale jakékoliv vůdčí činnosti, třeba i ve sportu. Nechci být pro srandu králíkům a ty jsi můj vzor jako osobnost. Tak v první řadě moc děkuju, ohromně si toho vážím a hele, já jsem to měla úplně stejně. Já jsem začala dělat biznes, když mi bylo 21. Asi vám nemusím říkat, že já když jsem vlastně začala dělat biznes, tak jsem se na to půjčila peníze, protože jsem na to neměla, abych začala. Takže jsem šla za babičkou, která mi na to půjčila peníze
A nebyla jsem člověk, když jste člověk, který si musí půjčit pár tisíc, tak nejste úplně člověk, za kterým by se ostatní chodili pro rady, jak se vytvořit pasivní příjmy nebo jak vydělávat peníze. Obzvlášť, když je vám 21. A já jsem měla úplně stejný pocit a je to super point, protože myslím si, že bych na tohle mohla udělat další ladies training. Kompletně na tohle téma, pokud se vám ten nápad líbí, tak mi to když tak dejte vědět do komentáře, já to tam určitě zařadím. Každopádně, abych se k tomuhle vrátila, kočko, na tohle ti pomůžu afirmace. Začni afirmovat a změň si postoj. Ber to tak, že ve chvíli, kdy ty někomu ukazuješ biznesovou příležitost, tak já jsem to teď řekla, je to příležitost. Ne každý si dá po obědě dezert. Není to pro každýho a je to v pořádku. Někdo dělá výživový doplňky, někdo dělá, prodává krémy, někdo dělá prostě zase něco jiného. A je to v pořádku, ne pro každýho to je. Jo, mě teď nedávno jedna kočka nabízela nějaký jako krémy a takový a já jsem mi říkala, hele, já mám prostě kosmetiku, kterou fakt používám, roky jsem s ní spokojená. Pro mě to není, ale ráda tě doporučím. Jo, a ta kočka mi úplně napsala, jako, fakt jsem mi napsala, hele, moc ráda tě doporučím, ale já se to nekoupím, protože jsem moc spokojená s tím, co používám. A ona mi napsala, tak si naser a zablokovala si mě. A tohle je prostě postoj, který k tomu rozhodně nezaujímejte. Berme to tak, že ne každý má stejný názor jako my a je to v pořádku, protože jsme každý jiný, že jo, jsme každý nějaká osobnost. A pokud si nevěříš, začni, dej si afirmace. Napiš si to, já jsem si to jednu dobu psala i na ruku. Na počítači jsem měla položený lísteček, kde jsem měla 2-3 nejdůležitější afirmace. Můžeš si tam dát třeba, jsem skvělý lídr. Nebo jsem důvěryhodná, protože víš, co dělá důvěryhodnost? Tvůj postoj. To, jaký postoj zaujmeš a s jakým postojem za těma lidma půjdeš, tak důvěryhodná budeš. Já, když se s někým bavím o biznesu, tak upřímně se mi nestává, že by se lidi mysleli, jakože, že by mi nevěřili. Tak jo, nejenom, že samozřejmě ví, že to dělám roky, ale já mám postoj. Já vím přesně, co dělám, vím přesně, proč to dělám a vím, jaký výsledky z toho lidi můžou mít. A tohle mi tvoří můj postoj. Tohle mi tvoří to, s jakou energií v podstatě já za něma jdu. A to nemá nic co společného s nějakýma spirituálníma věcima. Jsou to reálně, je to prostě ta vaše energie. Jo, vždycky cítíme, že někdo nám je a někdo nám je příjemný, někdo ne, ale a nechci se teďko úplně vzdalovat od toho tématu. Takže jenom, abych ti odpověděla. Afirmace. Afirmace, začni afirmovat, začni a dej si tam ty dobrý afirmace. Pokud třeba nevíš, jak se to nastavit, napiš mi soukromně, můžeme a dát spolu konzultaci nebo nějaký mentoring a můžeme to nastavit přímo pro tebe, tak ať je to prostě OK, protože tohle z toho se zbavíš velmi jednoduše. A afirmace a druhá věc, obklop se lidma, který ti budou formovat ten postoj. Obklop se lidma, kteří ti v tomhle pomůžou. Pokud budeš mezi lidma, bohužel je to často rodina, kteří ti budou říkat, stojíš za hovno, ty to určitě nezvládneš, vykašle se na to, dělej tamto. A oni ti budou formovat ty tvoje rozhodnutí. Tak ti to rozhodně nepomůže v tom postoji a nebudeš sobě důvěryhodně a nebudou ti lidi tě brát jako lídra, nebudou tě brát jako člověka, od kterého se de facto chtějí nechat vést. A za třetí, výsledky. Ve chvíli, kdo má výsledky, ten má pravdu. Já to takhle vnímám. Možná to není 100% správný vnímání, ale kdo má výsledky, ten má pravdu. Tak to prostě je. A i když ti někdo nebude věřit, tak můžeš říct, OK, vydělala jsem tolik a tolik peněz, mám to a to za sebou. Přesto nejede vlak. Posuňme se dál, protože koukám, čas běží, už máme půl hodinku za sebou. A co se ještě týká, mám tady zprávu, jo, super, děkuju, určitě je to skvělý téma, já si to tady skopíruju, tu zprávu. A uděláme na to nějaký další ladies training, protože tohle je výborný a věřím, že to řeší spousta lidí. Mám tady otázku, jakýmu biznesu se věnuju, co dělám. Od toho není dnešní ladies training, každopádně. Dneska od 20 hodin budu dělat živý vysílání a budu to dělat přes Zoom, už to nebude takhle veřejně, bude to pouze pro pozvaný lidi. Dostanete se tam tak, že napíšete člověku, který vás sem dneska pozval
A na tenhle ladies training, on vám pošle link a já vám tam v půl hodince ukážu, jakýmu biznesu se věnujeme, co vlastně děláme, co to obnáší. A budu tam mít speciálního hosta, a člověka amerického na český koruny, miliardáře. A já věřím tomu, že nemáme úplně často možnost bavit se s miliardářem a brát od něj jeho know-how zadarmo. A budu ho tam mít jako hosta, který na to dá zase svůj pohled, na to, jaká je teď korona situace a podobně, jestli to je nebo není vhodná doba na biznes, na podnikání. Takže určitě udělejte maximum pro to, abyste tam byli, protože jsou to informace, které běžně zdarma nedostanete. Johnny Wimbry, což je vlastně člověk, který ho tam budu mít, coach, coachuje hollywoodské hvězdy, a když byste si ho chtěli najmout, tak se bere $5,000 na hodinu, což je nějakých, dejme tomu, 120,000 korun. Máte možnost mít dneska na vysílání zadarmo. Takže ozvěte se člověku, který vás sem pozval. Pokud jsem vás sem pozvala já, tak se ozvěte mě. A můžete se dostat na tohle vysílání. Jak jsem říkala, je to pouze pro pozvaný. Protože už je to takový jako hlubší know-how, který nechceme sdílet veřejně, který nechceme sdílet s každým. Posuneme se dál. A to k hodnotám. A já vlastně nevím, jestli všichni z vás máte nastavený hodnoty, a dneska opravdu ohromně málo lidí má postavený hodnoty tak, jak by vlastně chtěl. Spousta lidí pořád mluví o tom, co nechce, ale málo kdy víme, co vlastně chceme, co bychom si vlastně představovali, jestli jednáme v souladu s těma našima hodnotama. A na to, abychom s nimi v souladu jednali, tak by bylo dobrý, abychom je měli vytyčený, abychom věděli, jaký ty naše hodnoty jsou. A já například to dám na příkladu svýho partnera. A my jsme se vlastně poznali v rámci biznesu a on předtím byl nějakou dobu sám, kdy neměl partnerku. Já jsem se ptala, jako samozřejmě mě zajímalo, co je na něm divnýho, že jo, jako co je s ním špatně, že jo, když neměl nějakou dobu partnerku. A on mi říkal, zatím jsem jako na žádný defekt nepřišla, tak uvidím, když tak vám řeknu na nějakém dalším ladies trainingu. Každopádně on mi říkal, že on vlastně měl přímo vypsané hodnoty, jaký by jeho partnerka měla mít. Měl přímo napsané věci. A když poznal nějakou ženskou, tak se podíval na ten svůj seznam, jestli ona splňuje, jestli je to v souladu s těma jeho hodnotama, jestli je to v souladu s tou jeho vizí. A pokud nebylo, tak s tou ženskou nebyl. I přesto, že to byl výborný, krásný ženský, tak prostě přesto nešel. A potom vyhrál absolutní jackpot, protože se našel mě a teď je prostě úplně nejšťastnější na světě. Takže tím chci říct, že ve chvíli, kdy neslevíte z těch svých hodnot, tak potom vlastně najdete přesně to, co hledáte. Nedělám si srandu samozřejmě, jenom kdyby mě tady náhodou někdo neznal, tak jenom ať víte, já miluju jako vtipy a nejvíc miluju ty svoje vlastní. Takže pokud se někdo nesmějete, já se chvilku do sněhu, můžeme pokračovat. Každopádně, pokud chcete se rozhodovat k tomu, abyste sami sobě neškodili, abyste sami sobě neubližovali, vytyčte si hodnoty. Vytyčte si hodnoty, jaký chcete mít, co chcete dosáhnout, co chcete dokázat. A na základě toho dělejte ty rozhodnutí. A kdykoliv budete odmítat nějakou příležitost, jakoukoliv, tak se řekněte, je to v souladu s mýma hodnotama, nebo není? Je to v souladu s mojí vizí, nebo není? Protože někdy může být naše vize mít útule. Například jedna moje jako opravdu vize, a teď jako s vámi budu sdílet ohromně osobní věc. Jeden z mých dlouhodobých cílů je ten, že bych chtěla otevřít kočičí kavárnu, která bude spolupracovat s útulkem, a pomocí té kočičí kavárny a se vlastně budou adoptovat kočky, bude se rozšiřovat povědomí o adopci a podobně, protože mám jako trochu ráda kočky, jestli jste si toho někdo nevšimli na mém Instagramu. A chtěla bych tímhle způsobem vlastně pomáhat kočkám, takže to není biznesový záměr, ale je to vlastně záměr k tomu, aby ta kavárna živila, výdělek z té kavárny, aby živil ten útulek a ten útulek vlastně dodával kočky do té kavárny, které se budou adoptovat, takže je to vlastně nějaký jako perpetuum mobile. A je to jeden z mých dlouhodobých cílů, já jsem si plně vědoma toho, že je to černá díra, že to bude díra na peníze a že do toho budu muset neustále sypat, takže potřebuji ještě víc vydělávat, než to zrealizuju. A tohle je jeden z mých cílů. A teď možná někdo z vás může říct, OK,
A proč děláš teda business v rámci technologické společnosti, když chceš, když je jeden z těch cílů a práce, nebo mít prostě jako kočičí kavárnu a zachraňovat kočky? Moje rozhodnutí dělat tenhle business, když pomenu to, že mě to fakt baví a že mě to fakt naplňuje, když pomenu tyhle věci, moje rozhodnutí dělat tenhle business je v souladu s mým dlouhodobým cílem a s mojí vizí. Protože já pomocí tohohle biznesu vydělám tolik peněz, který bych v práci v životě nevydělala, který, když se rozhodnu, můžu potom dávat do tohohle projektu a kterým to můžu financovat. Takže vždycky je dobrý dát sama sobě otázku. Posune mě to blíž k mojí vizi, posune mě to blíž k mým cílům. Možná tenhle biznes nemá, nebo možná určitě, práce, kterou dělám, nemá vůbec co dočinění s kočkama, ale jako vůbec. Každopádně pořád to koresponduje s mýma hodnotama, s mojí vizí a s mýma cílema. Zkusme se všichni na ty naše rozhodnutí dívat trošku globálněji, dívat se na to z větší dálky, s větším pohledem, protože já pomocí tohohle to budu moct financovat. A to je přesně ono. Takže já tady mám zprávu, ty seš kočka Jani. A hele, víš co, zrovna jsem si odběhla od nádobí, takže takže tak, to jsou hodnoty. A rozhodnutí, poslední věc, nebo předposlední věc k tomu, je rychlost. Biznis miluje dobrý, už jsme zase zpátky na Instagramu, doufám, super. Biznis miluje rychlost. Biznis miluje to, když se umíte rozhodovat rychle. Když umíte dělat vlastně ty věci rychleji třeba než ostatní. A to je přesně ono. Já se omlouvám, mě tady někdo začal volat a volá mi furt dokola. Super. Takže rozhodujte se rychle. Každý úspěšný člověk je úspěšný, protože umí dělat rozhodnutí. Že se nepotřebuje věci promýšlet měsíc nebo půl roku. Nebo prostě rok. Úspěšní lidi, věřím tomu, protože se snažím obklopovat se úspěšnýma lidma, studuju jejich životy, studuju jejich rozhodnutí, které dělali, a studuju jejich životopisy a všechno, protože mi dává smysl inspirovat se od lidí, kteří už dosáhli toho, čeho já chci dosáhnout. A zjistíte, že všichni se báli. Všichni měli strach, když dělali nějaké rozhodnutí, ale udělali ho rychle. A udělali ho právě v souladu s tou svojí vizí a s těma svýma cílema. Takže pokud před váma teď leží nějaká příležitost, udělejte rychlé rozhodnutí a udělejte to rozhodnutí, které je v souladu s tou vaší vizí, i když se bojíte. I když se bojíte, že to nezvládnete, i když se bojíte, že nemáte garanci. Jediná garance jsme vždycky my sami sobě. Takže začněme se všichni rozhodovat rychle. Začněme ty rozhodnutí, neříkám dělat nepromyšleně, ale rychle. A ve chvíli, kdy to aspoň trošku koresponduje a s mým osobním posláním a s mojí vizí, tak se prostě rozhodněte, i když to třeba nevypadá úplně nejrůžověji. A mám příklad právě jedný mojí biznesový partičky, jmenuje se Peťa Tomášková, tak doufám, že se teď kouká. A já jsem Peti ukázala biznesovou příležitost v době, kdy já jsem sama o tom skoro nic ještě nevěděla, jenom jsem byla nadšená a řekla jsem jí, hele Peťo, je to super prostě a nic moc o tom nevím, ale pojď do toho se mnou, uvidíš sama. A Peťa mi řekla, OK, Jančo, já ti důvěřuju, jdu s tebou do toho. Takhle se rozhodla. Dneska díky tomu má v týmu přes 150 lidí a má tam nachystaných na výplatu přes 4,5 tisíce dolarů. Jenom díky tomu, že se rychle rozhodla, že udělala rychlý rozhodnutí. Takže nebojte se toho, protože ten vesmír, Bůh, nebo jakkoliv se to jmenuje, vás za to vždycky ocení. Blížíme se pomalu ke konci. A já ještě bych se chtěla, nebo ještě bych se chtěla trošku věnovat životnímu poslání. A víte co, někdy prostě ty věci, které my vidíme, které se nám dějou, možná úplně nekorespondují s tím, co bychom si přáli a jak bychom si ten život představovali. A někdy dostáváme lekce, který si říkáme, ty vole, proč se mi to děje prostě? Proč se to děje zrovna mně? A já bych jenom chtěla, dejte sami sobě rozhodnutí, že kdykoliv se vám budou dít nějaký takovýhle věci, neříkejte si, proč se to děje mně. Řekněte si, OK, když se mi to děje, co se z toho můžu naučit?
jaký poučení se z toho můžu dát, jaký poučení se z toho můžu vzít, co je vlastně, co je ten důvod, proč se mi to děje, ne proč se mi to děje, ale co je ten důvod, jak můžu měnit svoje rozhodnutí, aby se mi to nestalo, protože jak jsem říkala, to, co máme v životě i to, co nemáme, je vždycky jenom to, jenom ty naše minulý rozhodnutí. Takže já jsem vyčerpala celý to svoje téma a doufám, že to pro vás bylo srozumitelné, protože vím, že je někdy těžký držet krok s mýma myšlenkama. A já jsem mírně iracionální, takže jsem taková jako veselá. Každopádně věřím, že to pro vás mělo hodnotu, že jste se naučili třeba něco nového. Pokud jste měli aha moment, budu ohromně vděčná, když to se mnou budete sdílet. A když to na závěr jenom zhrnu. Holky, nebojte se dělat rozhodnutí. Nenechte do prdele nikoho, aby rozhodoval za vás. Každá jste unikátní, každá jste prostě skvělá, každá jedna z vás na to má. Na cokoliv, co si umenete. Ať děláte biznes, ať ho neděláte, ať prostě se rozhodnete, jako, ať se rozhodnete k čemukoliv. Vždycky zvládnete cokoliv, co si umenete. Vždycky. Nenechte ostatní, aby rozhodovali za vás. Protože já nechci tady vychovat v uvozovkách prostě bandu jako feministických šílenců, kteří nenechají nikoho vyjádřit svůj názor. Ale já to vidím dnes a denně, že holky se jdou ptát svých partnerů, co mají dělat se svým životem, pane bože, jdou se ptát svých rodičů, co mají dělat se svým životem. Je v pořádku se s někým poradit, ale nenechte do prdele nikoho rozhodovat za vás. Je to váš život, vaše rozhodnutí a vy jste jediný, který ho žijou. Začněme se všechny rozhodovat rychle. Úspěch miluje rychlost. Vždycky to tak je a vždycky to tak bylo. Zeptejte se jakýhokoliv úspěšného člověka. Jestli se rozhodoval 2 roky, že něco udělá. Jestli se rozhodoval, jestli něco zruší nebo jestli udělá nějakou změnu. Vždycky je třeba reagovat rychle a vždycky je třeba reagovat v závislosti na našich hodnotách, v závislosti na naší osobní vizi a v závislosti na tom, co my chceme. Ne na tom, co chce okolí, ne na tom, ani ne na tom, co chce náš partner. Vždycky bychom měli upřednostnit sebe, protože máme 3 roviny. Máme rovinu já, to je ta první, tak. Máme rovinu biznesovou a máme rovinu vztahu. Ve chvíli, kdy my nebudeme v pohodě, nikdy nebude v pohodě naše biznesová nebo vztahová rovina. Vždycky musíme začít sami u sebe a my být v pohodě, rozhodovat sami na sebe, protože teprve potom, když nějaký pohár přetíká, teprve potom může dávat dalším. Nemůžeme dávat dalším lidem, když sami nemáme. Takže pojďme teď udělat rozhodnutí, že vždycky už budeme rozhodovat sami za sebe. Holky, ozvěte se, holky a kluci, ozvěte se člověku, který vás jsem dneska pozval, který vám poslal link, nebo na čím storíčku jste viděli pozvánku na tenhle ladies training. Oni vám pošlou link na vysílání, který bude za 45 minut ve 20 hodin přes Zoom. To vysílání bude trvat 30 minut a možná 40 minut. Budu tam mít speciálního hosta, miliardáře Johnnyho Wimbreje. Je to člověk, kterýho prostě jinde nemáte možnost zastihnout. Takže řekněte si o link, buďte tam. Já s vámi nazdílím možnost, příležitost, jak můžete ten svůj život zase trochu změnit, jak můžete udělat rozhodnutí, který mě osobně totálně změnilo život. Takže běžte se ozvat těm lidem. Moc krát vám děkuju za to, že jste tady byli. Moc krát vám děkuju za vaše krásné zpětné vazby, které tady čas je. Potom přečtu asi sama, abych se tady jako dojala. A ohromně si vážím podpory vás všech, kteří jste podpořili tenhle ladies training, protože je to prostě jako můj malý projekt, který se stává velkým. Většinou máme 5 až 7 tisíc zhlídnutí na každém ladies trainingu. A já jsem vám všem za to neuvěřitelně vděčná, jsem ráda, že mi umožňujete tohle dělat. A pojďme to prostě dělat ještě ve větším, ať ovlivníme další životy a označte tady ženský, který by tyhle informace potřebovali slyšet. Takže vidíme se ve 20 hodin na webináři. Ozvěte se člověku, který vás sem pozval. Děkuji, že jsme tady mohli být a mějte krásný večer a nezapomeňte, rozhodujte se rychle. Čau.